lidi, zdravím vás u dalšího videa a dneska jsme tady v Pilot Training Flight Simulator na letišti Greater Rockford a se mnou je tady můj kamarád Mateo. Dobrý den, dámy a pánové, vítejte. Takže dneska máme v plánu udělat let z Greater Rockford do Perthu. A jakým poletíme letadlem, hele? Nevím, nějakým, vyber nějaký. No. Takže jdeme, pojď tady. Půjdeme teda na terminál. Takže jdeme. Šmatlej. Já bych vzal třeba, letadlo. Hele, tak co vezmeme? Vezmeme třeba Douglas MD, nebo vezmeme Boeing 787 a vezmeme to třeba nějaký pěkný polep. No, vezmeme British Airways. OK, může být. Jako jo, to je takové komfortní letadlo, že jo, takové. Hele, kdyby jsi byl unavený, tak můžeš mi dát kontrolu. Jo, já vzletím, asi za letu to vezmeš ty a já potom se přistanu, bo já jsem dneska jsem hlavní pilot a vedle mě sedí můj kopilot. Tady vedle mě. Kopilot a pilot. Vodka. Takže letíme. Tak. Se dostáváme na dráhu. Toto letadlo je poměrně krásný, má i takové pěkné tvary, je takové, jde vidět takové moderní oproti jako starým. Těm třeba MD-11. No, je krásné. Je krásné, i ten polep sedí, to dole modré, ty motory. To jako British Airways si s tím pěkně pohrálo, s těma polepama. To jako cením. No tak víš jak. Já teď hej. My už pomalinku zletáváme, dám to tady na podvozek a dám, že camlock, aby se nám toto. Tak. OK, realistický vzlet, hodně realistický. Hodně. Tak, zatahujeme kolečka. A asi já se vám až ozvu, až vystoupáme do nějaký normální výšky, tak zatím. No, takže už jsme vystoupali do nějaké té normální výšky a teď jenom počkáme a já se vám ozvu asi, až budeme přiletávat nad tím ostrovem Saint Barthélemy. No, takže lidi, už jsme nad Saint Barthélemy. Takže za chvilku budu přistávat a já se vám ozvu. Tak lidi, už pomalinku klesáme, takže já se vám ozvu, až budeme nasměrovaní na runway. OK lidi, my jsme připraveni na přistání, takže doufám, že bude hladké přistání, doufám, že všechno proběhne podle plánu. 135 knotů, to je zdravá rychlost. Jo, zdravá, ze zahrádky. Přesně tak. No tak, ať nesejmeme tam ty světla. Hlavně pozor. Tak a teď chci hladké přistání. Tak, boom. OK, to bylo poměrně hladké, nebylo to nejšpatnější. Tak. Okay, ubrzdíme to úplně s přehledem. Ty vogo, jako to, tady ten let se nám vydařil, tak. Zatáhneme klapky a jdeme na gateu 2. Takže to ani nemusím střihat, jo. Takže... Nejede nic na runway? Nejede, dobrý. To by bylo docela vtipné, kdyby mě teď zajelo letadlo. Vidím tam nějakého člověka, mává nám, že to máme zastavit. Jo, mává, jo. Tak, dobře, jedeme za ním.
Takže zabočujeme. Mě trefil jak kdyby byl kovboj a takhle mával s tím. OK, tu už je. Dobrý, furt jde před náma, takže musíme ho následovat. Tak. Boom. Ty brdo, dobře si přistal. Hlavně ho nepředeď. Ježiš, chudák. Dobrý. Úspěšně přistáno, vypínáme motory. Pokud byste chtěli více takových dalších letů, tak určitě nám napište do komentářů a my ten let uskutečníme a můžete napsat i s jakým letadlem. My se s váma s Matem loučíme a zdarec!